Ahoj děti. Stranu nadepsanou nula prázdná hvězdička dokončíme čtvrtým cvičením. Otevírám a vy prosím přečtěte zadání. Jednoduché. Napiš a vypočítej. Takže psát, spíše opisovat, budete tyto příklady, které budeme počítat. Tak první příklad 3 a 0, takže opisuji 3, neopisuji, nemám tušku, ale už jí mám a mám ji ořezanou a sedím rovně, opřené nohy a tak dále. Píši znaménko plus a teďka nulu. E, rovná se. Víte, kolik to je? Kdyby náhodou někdo nevěděl, klidně si pomozte kolečky, takže tři prázdná kolečka, k tomu žádné plné, dohromady rovná se 3. Takže trojku. Tak, 1 a čtyři. 1. Píši znamenko na sčítání, tomu se říká plus, takže a čtyři rovná se. Kdyby někdo nevěděl, pomohou kolečka. Jedno prázdné a tady k tomu přiděláme nebo přimalujeme čtyři plná. Chceme dohromady, je to sčítání, rovná se pět. Tak a dvě a dvě nejdříve opíši příklad. Tak a ještě ta druhá dvojka rovná se, kdyby náhodou pomohou kolečka, dvě prázdná. Je plná, dáme dohromady, rovná se. Jasný, čtyři. Tak, a kdyby ještě někdo chtěl si zkontrolovat a nevěřil si, tak si může vzít dopočítadlo. Tak, tři, a k tomu nic. Matýsek ukazuje. Jasně, trojka máme v pořádku. Jedna a čtyři, takže zase do počítadlo. Jedna, a k tomu čtyřkový pásek. Pět výborně, taky máme dobře. Teďka ještě zkontrolujeme dvě a dvě. Matý se to zavře a ukáže čtyři. Tak máte mnoho způsobů, jak správně vyřešit tohle cvičení. Pomozte si kolečky, pomozte si dopočítatlem nejlepší, když to budete počítat přímo z hlavy, no ale v každém případě hezky opište. Tak, přerušte video. Vypočítejte, no a potom se vraťte, no a já vám ukážu řešení. Tak to vám asi trvalo trošku déle, tak se podíváme na řešení. Tak první sloupeček, ten jsme dva počítali na kolečkách a ještě kontrolovali, takže to už necháme a teďka druhý sloupeček, jedna, jedna jsou dvě, tři a jedna jsou čtyři, čtyři a nula jsou čtyři. Máte taky tak a taky tak hezky napsaný. No tak to je skvělý, to vám gratuluju.